je bláznivá. Je luxusní. Je sexy. Krásná po mamince, šikovná po tatínkovi. Začneš makat, začneš mi pomáhat. Kdo se tady fláká, ty burane? A když se ocitne na pořádném zapadákově? Tady rohlíky nejím. Nejsem králík, nebo komu to tady dáváte? Tak to teprve rozjede. Kozí sýr a krosany máte kde? Cože? Kozí sýr a krosany. Já mám pocit, že jsem snad začala žít s mimozemšťanem. Ta manikura, kterou máte na nechtech, ta se nenosí nejméně už tak půl roku. Spratku! Ta holka je prostě andílek na nervy. Dnes večer Prima Kino.